Zdravím vás u dalšího videa, já jsem Karosák 9212, dnes je 13.12. a já vás vítám u dalšího dílu našeho adventního kalendáře a dnes tu máme další karosu řady 900 příměstskou a tentokrát je to kloubová karosa C943. Vznik je podobný jako u ostatních typů řady 900. A když se podíváme, co vlastně znamená označení C943, tak C znamená kouč, 900 jako řadu, 40 jako že to je kloubový vůz a trojku jako je to příměstský vůz a automat. Trojka automat, protože u karosy C744 byla čtyřka jako manuál, tak tady je to trojka jako automat. Je to velice neobvyklý model. V letech 1997 až 2001 jich bylo vyrobeno pouhých 28 kusů a vznikly z důvodu požadavku do podniku ČSAD PH Klíčov, který chtěl nějaký navazující typ na karosu C744 a karosa mu vyhověla. Jinak vyrobeny byly teda pro podniky ČSAD Polkost, Comet Plus, dopravní podnik Karlovy Vary a ještě nějaké další. A dále byl autobus exportován také na Slovensko. Žďárský autobus C43 byl přestaven na tzv. Partybus, což je rekreační pojízdný bar, takže si tam můžete dát nějaký nápoj. Řada se označovala C943.1944. Autobus měl troje dveře, takže chyběly zadní úzké dveře oproti karose B941. Autobus měl kapacitu 53 sedících, byla to textilní sedadla a celkem byla kapacita 132 osob. A motor byl Lias ML636E, splňující emisní normu Euro 2. Byl to šestiválec o výkonu 175 kW a bylo tedy vyhověno městským dopravním podnikům. Tak to by bylo ode mě pro dnešek vše. Doufám, že se vám dnešní díl adventního kalendáře líbil a budu se těšit zase u dalšího videa. Ahoj!